ti 14? Mám pro tebe výzvu. Co takhle navrhnout a postavit barák? Ne z Lega? Nebo v počítačové hře? Opravdu dětský barák. Těžké? Nepředstavitelné? Vůbec ne. Stačí 4 kroky. Podíváte se na den otevřených dveří do školy s fantastickou pověstí po celé České republice. Školu vystudujete? Třeba tohle zmáknete už ve druháku. Firmy se o vás budou přetahovat. Jednu z nich si prostě zvolíte. Už víte jak, tak navrhnete a postavíte dům.